Takže máme tady další den. Dneska je, myslím, sobota. A já frčím na ostrov Blankawi, který je v Malajzii. Nějaký Adamový moře. Právě jsem zjistil, že je to bezcelní zóna. To znamená, že tam bude hodně levný alkohol. Takže možná místo týdne tam nakonec strávím 3. A ještě uvidíme. Jinak teď jsme ve městě Kuala Kedah, odkud jde ferryboat. To můžete vidět tady, přístav. Do Kuala Kedah se dostanete z Alor Setar a za pár šupů, já nevím, 25 korun. Ten trajekt by měl stát kilo. Možná něco, co 115 korun, což je v podstatě zadarmo. A takže tak, já jdu koupit lístek a frčím na loď. Jelikož nejbližší loď je vyprodaná, tak mám teď 3 hodiny času a tak jsem se rozhodl navštívit místní KFC. Je to sice 20 minut od přístavu, ale na proklatě dobré kuře nejsem nikdy líný se dojít. Takže po počátečních rozpacích s jazykovou bariérou jsme to nakonec dali dohromady. Tohle to jsem si naobjednal, stálo to 25 ringgitů krát 5,5 a tohle je zinger, tohle je kousek kuřete, tohle jsou 3 stripsy. Omáčku už nevím jaká je, to jsem jí nerozuměl, a sour cream and onion, uvidíme. Samozřejmě jako ve většině zemí, nebo jako ve všech zemích, kde je muslimská většina, nedostanete barbecue omáčku. Za to strhávám klasicky jeden bod, takže už jsme na 9 z 10. Jinak čistota, personál a zatím v pořádku, uvidíme co jídlo. Tak zinger, velmi dobře pálivý, můžete si povšimnout, houska přesahuje, přesahuje housku, což je velmi povedené. A zatím burger velmi dobrý. Jinak cením, že jsem nedostal brčko, ale to je spíš z toho důvodu, že na něj zapomněli. Jinak jídlo bylo výborné, porce naprosto obstojná, chyba bych řekl přímo více, než bych potřeboval. A za to dávám hodnocení, strhávám bod teda ještě k tomu, za co strhávám body. Není barbecue omáčka a turecký záchod, takže to znamená, jo, a malé hranolky. K těm přivřu oči, protože porce kuřete byla opravdu velká, proto 8 z 10. Thank you, goodbye. Bye bye. Goodbye, thank you. Takže to bylo tady místní kuřecí pochoutka. Jak říkám, 8 z 10, nebyla barbecue omáčka, jak už tomu bývá v muslimských zemích. Dalo se platit kartou, ale měli tureckou toaletu, za což nekompromisně strhávám body. A teď je, za 40 minut mi jede trajekt, takže nepospíchám, trvá mi to zpátky na trajekt nějakých 20 minut. Takže pohodový tempo a jak se říká v klídku, jenom přece jsem na dovolený, že jo. Tyjo, to je štěr. Nevyplaval. Asi mě zmerčil. Nebo tam má nějakou mjamku. Takže takhle to nějak vypadá v přístavu. A já jsem samozřejmě blbě kouknul na hodiny, takže mám ještě hoďku času, než mi to pojede. Nevadí, nevadí, sedneme si tu, je tu klima. Na zádu je docela hovado, to jo. Slušný. Dvě tam jsou. Jinak takhle to tu vypadá u přístavu. A tamhle je náš trajekt, který by měl jet hodinu na Lankawi. Tak snad to bude příjemně strávená hodina na trajektu. Zvědavé, jak se tam narvem. Takhle nějak to tu vypadá na trajektu. Tak a jsme tady, Lankawi. Povedlo se mi vystřelit jako prvnímu z lodě, což je velký úspěch. Ale přímo obrovský. So you
Kuala Kuala Police, your ferry? From Kuala Kedah. Kuala Kedah. Yeah. Zapomněl jsem vám říct jednu důležitou věc, a to, že Lankau je bezcelní, to znamená, že tady je pivo za lidský ceny. Jedna tato plechovka mě stála 15 korun, takže to bude drsný a nejspíš tady budu díl, než jsem čekal. Uvidíme. OK, za mnou můžete vidět můj hostel. Stojí mě to asi tak 120 korun na noc. A počkat. Tady můžete vidět pláž. Ano, ubytování je přímo u pláže. Hele, kokosáč, ale prázdnej. A já se jdu vykoupat a tak. To vidět nemusíte. Každopádně tohle vypadá hodně krudě. Ja, jdeme na to. Tak jo, ještě než se smočím, tak takhle nějak to tady vypadá. Tamhle nějaký ošklivý město. Ale tady je nádherný moře. Jdu na to. Hele, popravdě dneska se toho moc nedělo. Tam takhle nahoře nemám dvojitou bradu. Popravdě dneska se toho moc nedělo. Měl bych se nechat oholit. Popravdě dneska se toho moc nedělo. V podstatě jsem jenom dorazil na Lankavy. Zašel na pláž. A teď tady tak nějak kalím. Nebojte, nejsem tady sám úplně. A to je asi všechno dnešnímu videu. Nevím, jestli tohle video ještě bude ve stejném jak to zítřejší, blablabla, je uznáš. Ale když tak dejte odběr, like, koment, napište mi koment, já to mám rád. Nějakou tu pořádnou diskuzi tam. A taky ten odběr, to mám taky hodně rád, vždycky mi to zvedne ego, víš. Takže tak a dobrou noc. Typek tady dře jak mezek a já si ho fotím, musím mít ze mě radost.